15. kapitola. Moje osobní svědectví. Když jste kazatelem evangelia nebo přednášejícím, stáváte se v určitém smyslu veřejnou osobností. A proto věřím tomu, že je užitečné, aby o vás lidé měli bližší a přesné informace. Z tohoto důvodu zveřejňuji svoje osobní svědectví ve zkrácené formě. Katolické dědictví. Narodil jsem se v roce 1979 v Podgorici, v hlavním městě Černé Hory, jako katolík albanské národnosti. Můj zájem o náboženství jako mladého muže byl nadprůměrný a výsledkem toho bylo, že jsem začal číst Bibli, protože jsem věřil, že je to skutečně Boží slovo. Ačkoliv jsem nejprve nevěděl, odkud tento zájem vzešel, později jsem si uvědomil, že Bůh ve skutečnosti každého člověka zve různými způsoby, aby se s ním spojil. Situace byla podobná i s mým o 2 roky mladším bratrem Zoranem. Čtení Bible v té době jakkoliv povrchní mě nevyhnutelně dovedlo k mnoha dilematům a otázkám ohledně víry. Je logické, že jsem hledal vysvětlení od katolických kněží, kteří v té době pro mě byli ohledně náboženství největší autoritou. Jejich vysvětlení neodpovídala tomu, co jsem četl v Bibli, což pro mě bylo ze začátku šokující. To mě přimělo k tomu, abych se více věnoval těmto nejvýznamnějším otázkám týkajících se lidského života. Při studiu Bible, navzdory skutečnosti, že jsou katolici horliví, pokud jde o navštěvování církve a účast na jejich rituálech a bohoslužbách, mě zaujalo něco neobvyklého. Se skromnými znalostmi Bible, ale s velkým nadšením a zájmem o náboženské otázky a dilematy o korektnosti katolické víry, jsem byl nevyhnutelně konfrontován s realitou, že mnohé věci v životě nejsou takové, jak nám je představují ještě od dětství. Až do doby dospívání, a to bylo v polovině 90. let, jsem věřil, pokud to bylo v mé doméně znalosti a pochopení, že je katolicismus jediné správné náboženství na světě. Sobota. V létě v roce 2000, když mi bylo 21 let, se stala událost, která byla jedním ze zlomových okamžiků v mém životě. Potkal jsem se s přítelem z dětství, který byl obchodníkem. Na tomto setkání je významné to, že zdůrazňoval, že nepracuje v sobotu a že je členem Církve adventistů 7. dne. Požádal jsem ho, aby mi vysvětlil, proč v sobotu nepracuje. Jeho odpověď byla, že ve svých 10 přikázáních Bibli Bůh řekl, že sobota má být dnem odpočinku a že se má světit. Copak není neděle dnem, který se má světit? Vždyť se v Bibli píše, že byl Ježíš vzkříšen v neděli. Zeptal jsem se. On mi na to řekl, že je sobota 4. Boží přikázání a že zachování dne odpočinku nemá nic společného s Ježíšovým vzkříšením. Rozhovor skončil u toho, ale pro mě to byla příležitost prohloubit si své studium. Velmi rychle jsem pochopil, že zachovávání neděle nemá základ v Bibli a že ten den v minulosti u pohanských národů představoval den Boha slunce a proto je neděle v mnoha jazycích nazývána den slunce. A to i v albánském jazyce, kterým já hovořím. Poté jsem ztratil víru v katolicismus, protože není přinejmenším biblicky udržitelný. Roky s Miloslavem Petrovičem 2002 až 2009. Během roku 2002 jsem se seznámil s geologem Miloslavem Petrovičem z Bělehradu, který byl pravidelným hostem v regionálních televizních stanicích podporujících kreacionismus. Kreacionismus je směr, který vědecky dokazuje, že Bůh stvořil svět a člověka a že jsou biblické zápisy pravdivé. Všiml jsem si, že i Petrovič světí sobotní den. Odstal jsem se ve společnosti Petroviče, přestože v té době v podstatě nepatřil k žádné náboženské organizaci. V té době jsem si už uvědomoval, že katolicismus je náboženství, které vzešlo z pohanství a že nemá žádný základ v Božím slovu. Ale také jsem si uvědomil, že i jiné církve byly daleko od toho,
co učí Bible. Od Miroljuba jsem dostal potvrzení, že Bible je jediným měřítkem pravdy a že Bůh nevyžaduje, aby byl člověk členem nějaké církve, aby mohl být věřící a aby mohl být spasen. Já nepatřím k žádné náboženské organizaci na světě. Ani jsem nikdy nepatřil, pokud se nepočítá katolické dědictví. Jsem naprosto nezávislý na jakýchkoliv církvích, sektách, kultech nebo jakékoliv jiné náboženské organizaci. S Petrovičem jsem strávil hezké chvíle, téměř nezapomenutelné. Přestože jsme se setkali v roce 2002, slyšel jsem o něm již v letech 1998 až 99. Sledoval jsem ho v černohorské televizi, kdy mě zaujal a vzbudil ve mně touhu se s ním seznámit. Byl jsem nadšený z toho, co tehdy představoval. S Miroljubem jsem dvakrát navštívil Izrael a navštívili jsme významná místa, známá z biblické historie. Byli jsme také třikrát v USA. Jednou jsme se zúčastnili zdravotního semináře a dvakrát jsme navštívili americké národní parky, kde byl Miroljub mým průvodcem a předkládal vědecké důkazy o stvoření, biblické potopě a podobně. S Miroljubem jsem se poprvé zapojil do Božího díla tím, že jsem se stal jeho spolupracovníkem při realizaci projektu, které vědecky dokazují existenci Boha, že je Bible Božím slovem a při propagaci zdravého životního stylu. To, že jsem byl blízký s Miroljubem, vedlo k tomu, že jsem formálně dělal recenze všech jeho knih. Jednou z nejvýznamnějších věcí, které jsem od Miroljuba slyšel, bylo to, že Ellen Whiteová byla, jak on řekl, Božím prorokem. Ellen Whiteová byla jedním z průkopníků adventního hnutí, které vzniklo ve Spojených státech v polovině 19. století a ze kterého později vznikla církev adventistů 7. dne. Prakticky od roku 2002 jsem začal číst spisy Ellen Whiteové a velmi brzy jsem získal osobní přesvědčení, že ona opravdu byla inspirovaná Bohem. A tento postoj jsem do dnešní doby nezměnil. I přesto, že jsem nikdy nebyl adventistou. Samozřejmě si nemyslím, že Ellen Whiteová byla neomylná, anebo že jí byla zjevena veškerá pravda. Moje spolupráce s Miroljubem skončila v roce 2009. Přírodní medicína. Věřím, že duchovní rozvoj a dosažení kvality života, pravém slova smyslu, není možné bez fyzického zdraví. Právě z toho důvodu jsem v roce 2009 pod Gorici založil Institut pro přírodní medicínu, nevládní organizaci, která propaguje zdravý životní styl a přírodní léčbu. Právě díky Miroljubovi jsem si již dřív uvědomil důležitost zdravého životního stylu. Školil jsem se ve Spojených státech v letech 2008 až 2009 ve zdravotních střediscích, která se nacházela v přírodě a které vedli již zemřelí Danny Viera, Agatha Thresh a další křesťané prominentní v přírodní medicíně. Do dnešní doby jsem napsal více než 1100 jednotlivých programů léčby a čištění organismu pro lidi s různými zdravotními problémy. A výsledky jsou velmi úspěšné. Pokud jde o přírodní medicínu, dlužím nejvíce doktoru Richardu Schulzovi. Jehož metody a techniky používám nejvíce. Za což zase všichni, kteří se zabýváme tímto typem přírodní léčby, dlužíme Miroljubovi, který poprvé propagoval Schulze na našem území. Boží disciplína. Když člověk věří v pravdě, i pokud se jedná pouze o částečnou pravdu, ale nežije v souladu s touto pravdou, takový člověk je přinejmenším problematický hříšník a potřebuje Boží disciplínu. Nejsem příliš hrdý na některé své ztracené roky, které jsem strávil v různých dobrodružstvích, a ani na to, že jsem se příležitostně, i když pouze formálně, účastnil tradičních pohanských katolických obřadů. A to zejména proto, že jsem si byl vědom toho, že to všechno bylo falešné, k ničemu a konec konců i nebezpečné. Měl jsem zkušenosti i s okultismem, s bojovým uměním
a také se světskými obchody. Nebyl jsem vždy příkladem. Dělal jsem chyby. Ačkoliv pro mě některé z těchto zkušeností byly velmi bolestivé, byly v určitém smyslu i užitečné. Bůh použil celou řadu situací, aby mě přitáhl k sobě a vychovával, a to bylo nejúčinnější, když mě nechal dostat se do potíží. Také jsem se naučil tomu, co to znamená být úspěšným v sekulárním dočasném smyslu. Protože jsem po mnoho let byl ve vysokém postavení v oblasti žurnalistiky, finančně jsem stál velmi dobře a měl jsem informální vzdělání. Roky s Pavlem Simovičem. Odmítnutí trojice. 2012 až 2017. V polovině roku 2012 jsem spolu s Pavlem Simovičem z Centinie založil Institut pro výzkum náboženství IRI. Během 5 let společného působení jsme Pavel i já vydali více než 20 knih, z nich jsem já napsal 3. Nejvýznamnějším projektem byla Bible, nový revidovaný překlad. Právě během roku 2012 jsem pochopil, že trojice, i když je to nejdůležitější učení oficiálního křesťanství, je ve skutečnosti falešné učení. Pochopil jsem, že trojice je největší překážkou pro správné poznání Boha a jeho syna Ježíše Krista, jakož i pro pochopení toho, co pro nás udělali a stále dělají. Také s Pavlem jsem strávil velmi hezké chvíle. Projekt IRI, který jsme vedli, byl všeobecně založen na adventistické teologii a na Ellen Whiteové jako největší autoritě, i když v té době jsme s adventistickou církví neměli žádné dotykové body. Nikdy jsem nebyl krutým legalistou, ale přece jen jsem byl jakýmsi legalistou zaměřeným na zákon. To bylo proto, že jsem věřil tomu, že je i Bůh legalista a že vesmír funguje na základě právních zákonů. Že má člověk právní problém kvůli hříchu a že je Ježíš Kristus právní spasitel. Tímto vlivem na mě působila právě adventistická teologie, stejně jako špatné pochopení spisu Ellen Whiteové. S Pavlem od roku 2017 již nepracujeme na společném projektu. Evangelium. Přestože jsem byl do té doby již mnoho let nábožensky založený a zapojený do Božího díla skrze mnohé projekty, začátkem roku 2017 došlo k největší změně v mém životě. Bůh mi otevřel oči a ukázal, že Ježíš Kristus na kříži Golgoty reálně položil svůj život navždy. To znamená, že už nikdy neuvidí svého Otce, kterého miloval víc než sebe, že už nikdy nebude znovu existovat. A to vše z lásky vůči Otci a aby mě spasil od hříchu. Upřímně jsem uvěřil tomu, co pro mě Bůh udělal skrze Krista na Golgotě a co nebylo možné skrze víru v Trojici. Od té doby se v mém životě vše změnilo. Konečně jsem zažil spasení a vysvobození. Něco, co jsem nikdy předtím neměl. Poprvé mi křesťanství začalo dávat smysl. A nejenom mě, nýbrž i mé manželce. Konečně jsem pochopil, jak moc mě Bůh miluje a jak se na mě dívá. Pochopil jsem, že se Bůh na mě nikdy nezlobil kvůli mým hříchům. Pochopil jsem, že Bůh není přísným otcem, který čeká na to, až jeho děti udělají chybu, aby jej mohl potrestat a nebo jim počítal přestoupení. Nýbrž, že je velmi starostlivým otcem, který mě chce zachránit. Pochopil jsem, že Bůh neobětoval jednorozeného syna kvůli sobě, aby údajně uspokojil právní spravedlnost, která si vyžaduje smrt jeho děti, které jsou hříšníky, ale obětoval syna kvůli mně, aby mě pomohl, a to tím způsobem, že mi skrze tuto nekonečnou oběť jasně ukáže a dokáže, že mě miluje bezpodmínečnou láskou bez výhrad, abych se ho již nemusel bát a abych k němu přišel a měl nový život. Nikdy nezapomenu na dny, kdy jsem studoval Golgotu a vyprávěl o tom ostatním. Nebylo málo těch, kterým kvůli tomu tekly slzy. Také nebylo málo těch,
kteří se právě v té době obrátili k Bohu. Tehdy jsem se rozhodl zdát se všech projektů a všeho, co jsem do té doby dělal, protože toto pro mě bylo skutečné spasení a vysvobození. Také jsem se vzdal křtu, i když byl formálně správný, ve jménu Ježíše Krista. Ale do té doby jsem nechápal, co to znamená být pokřtěn ve jménu Ježíše Krista a do jeho smrti. Prostě jsem chtěl, nejen v zásadě, ale také formálně zrušit starý život a začít nový. Spasení, vysvobození, neboli znovu zrození, a to je přijetí Kristova vítězného života dovnitř sebe, je velmi reálná věc. Kristus v nás, to je evangelium, neboli radostné poselství. To je moje osobní zkušenost. Já jsem syn Boží. Konečně mám dobrý osobní vztah s Otcem a s jeho synem, mým spasitelem. Neříkám o sobě, že jsem zvítězil nad každým hříchem, anebo že jsem očištěný od všech svých starých hříchů, sklonů a zvyků, ale věřím, že Kristus ve mně to dílo dokončí, aby jeho a můj Otec mohl být oslaven skrze mě a abych jednoho dne mohl před ním stát. Můj život byl i dříve v jistém smyslu oddán Bohu. Byl jsem v Božím díle a neměl jsem úmysl tuto práci měnit. Byl jsem zcela bez světských, obchodních a osobních ambicí. Nyní jsem se však zcela odevzdal Bohu a Bůh mi do mého srdce vložil, že bych měl veřejně kázat evangelium, které jsem osobně objevil a zažil. Kázat evangelium, které je založené na tom, co Otec a Syn vykonali pro nás všechny. Což je evangelium, které skutečně osvobozuje člověka ve velmi praktickém smyslu. Křesťanská síť XU. Po rozsáhlém studiu evangelia po dobu asi 6 měsíců, téměř po celé dny, počínaje koncem roku 2016, jsem se rozhodl, že veřejně představím to, co jsem studoval a prožil. Co se stalo ve Zlatiboru v červnu v roce 2017. Když jsem přednesl sérii přednášek nazvanou Zachraň svůj život, dokud ještě není pozdě. Přestože jsem se věnoval studiu jako nikdy předtím a Bůh mi je svědkem, stejně jako moje rodina, jsem Bohu vděčný za to, že používal lidi, kteří mi pomohli pochopit podstatu. A nejvíce mi v tom pomohl David Clayton z Jamajky, který mě i pokřtil. S Claytonem jsem naprosto v souladu ohledně evangelia. Ale to neznamená, že o všech ostatních otázkách uvažujeme stejným způsobem. V polovině roku 2017 jsem oficiálně zahájil evangelizační projekt Křesťanská síť XU, který propaguje evangelium prostřednictvím veřejných přednášek, vydavatelské činnosti a dalších projektů. Moji bratři a sestry jsou společně se mnou shromážděni kolem křesťanské sítě XU. A v současné době, kromě Claytona, stejné evangelium hlásají i bratři Nader Mansour a Imad Avde z Austrálie. Stejně jako bratr Alexander Petrovič ze Spojených států a kteří mě v roce 2018 vysvětili. Financování. V současné době žijí v Podgorici. V domě svých rodičů mám oddělené patro pro sebe. V současné době jsem financován z osobních zdrojů. Z příjmu, které si vydělám přírodní léčbou. Z podpory blízkých přátel, kteří se proto sami rozhodli. A díky podpoře mého rodného bratra. Můj výdělek a podporu používám na Boží dílo pro ty, kteří se na tomto díle podílejí různými způsoby. Na podporu těch, kteří potřebují pomoc a na moje osobní potřeby. Jsem vděčný Bohu, že se stará o mě i o moji rodinu i o to, co dělám, velmi zvláštním způsobem. Manželství. Z mé vlastní zkušenosti mohu říct, že Bůh požehnal můj život ve všech směrech. Stejně jako moje manželství. Jedním zázračným způsobem mě Bůh v roce 2012 spojil s Ninou, která se stejně jako já narodila jako katolík
s albánskou národností a ve velmi krátké době přijala biblické křesťanství. Informace o tom, že katolická církev změnila Boží přikázání z Bible, byla pro Ninu zásadní informací k tomu, aby začala přemýšlet jiným způsobem. Náš manželský vztah je od prvního dne stabilní a rozvíjí se. Naše láska stále roste a to je věc, za kterou se neustále modlíme k Bohu. Bůh v mém životě postavil věci tak, že manželská stabilita a ohromná vzájemná láska mezi mnou a Ninou jsou ve skutečnosti základem všeho, co dělám. Nina je i můj spolupracovník, nejlepší i nejupřímnější přítel. A společně máme spoustu zkušeností s Bohem. Sdílím s ní všechno. Pozbuzuje mě a podporuje ve všem, co dělám. A trávíme doslova 99% našeho času společně. Naše dcery Anna a Matea jsou součástí nás. Pokušení a příprava na konec. Já osobně, stejně jako všichni, kteří jsou na stejné cestě jako já, se snažíme žít a pracovat, tak jako Bůh od člověka očekává. Věříme jeho slovu a konečně nekompromisně představujeme koncepci Evangelia, která se nazývá Kristus v nás. Víme, že budeme pod tlakem a že budeme dostávat různé etikety, protože nás na to Bible upozorňuje. A také proto, že se stejný scénář opakuje skrze celou historii. Bez ohledu na to, jak moc je nový život, který žijeme dynamicky, krásný, radostný, z hojnosti pokoje, existuje cena v negativním smyslu, která se musí platit. A tak tomu bude až do Kristova druhého příchodu. Kromě různých pokušení, se kterými se setkáváme jako nikdy předtím a která jsou často bolestivá, ale která nás stále víc přitahují k Bohu a obohacují naše zkušenosti s ním, čelíme i pomluvám, klepům, narážkám a nepochopení. Bůh to všechno samozřejmě používá k tomu, aby mě vychovával, aby mě zachránil a ochránil před sebou samým a aby mě připravil pro nadcházející těžké časy a především obohatil moje zkušenosti s ním, abych mu stále více důvěřoval. Lidé, kteří jsou mi blízcí, vědí, že jsem se ještě před lety rozhodl, že nebudu odpovídat na obvinění, ani se účastnit různých diskuzí, dokonce ani diskuzí teologické povahy. A tímto rozhodnutím chci vědomě dovolit Bohu, aby se o mě staral a ochraňoval mě. A také mu chci dovolit, aby on byl tím, kdo bez mého zasahování bude přesvědčovat lidi o tom, jestli je pravda to, co hlásáme, nebo ne. Vím, že tímto evangeliem děláme problémy nepříteli, i když ono teprve zazáří. Toto evangelium, právě toto, které hlásáme a které je nazváno Kristus v nás, bude zářit až do konce a zachrání mnohé duše a tehdy přijde Kristus.